Dnes vám poradím, jak vložit do videa tlačítko pro odběr, respektive video do videa, kde tam máte subscribe. Pokud budete mít český tlačítko, tak tam budete mít odebírat. Tak pojďme na to. Pokud jste se nedívali na předchozí video, kde jsem popisoval celkový seznámení s programem, a pak taky, jak vložit do Shotcutu logo, odkazy dám na konec videa i do podvideo, jo, abyste se mohli na to podívat. Video v podstatě má pořád tady to stejný, jak tady drandím na kole. Je to z GoPro, takže bych řekl, že kvalita dost dobrá. Jo, takže tady mám tu hlavní stopu a k ní potřebuji přidat to tlačítko odebírat. Takže si tady kliknu pod tu stopu, dám pravý myší, operace stopy a přidat obrazovou stopu. Jo. Tady vlastně mám jako video 1, video 2. Jo. Tak, teď dám tady otevřít soubor a tady mám ten subscribe. Ten si takhle vem. Jo, takhle vidíte, jak to vypadá. To chytím a dám si ho tady takhle na konec. Jo. Tak teď je potřeba na něj takhle najet myší, aby to pozadí nebyl ten green screen, ale bylo to normálně klasicky v tom videu. Takže takhle jsem si najel tím kurzorem na to video. Tady najdu nahoře filtry, někdy ty filtry jsou takhle i rovnou vlevo. Kliknu tady na plus a napíšu Chrome a tady to barevné zakrývání jednoduché rozkliknu. Jo, a tady si můžete myší takhle popojet, jak chcete, aby to vypadalo. Jo, podle mě tady ta volba je OK, ale asi by bylo blbý, když se to takhle zobrazí, čím se obrazí. Pokud někomu stačí, můžete to nechat takhle. A to stačí tak vyklad na vedení a vyvést soubor. Já bych ale doporučil ještě tady druhou možnost, kde vlastně je to, že si můžete to tlačítko dát do jakéhokoliv místa na obrazovce. Takže zase si najdete takhle sem na to, tím kurzorem. Opět rozklikněte filtry, dejte plus, tady dejte, napište vel, velikost a dáte tady velikost, poloha a otočení. Tak a teď to je podobné, jako když se přidávalo to logo do toho videa. A tady si ho můžete takhle změnit jakkoliv. A teď si ho můžete dát kam chcete, doprava, doleva, nahoru, jo, když to dám třeba sem, pustím to video. Teď už zbývá jediný, dát tady opět vyvedení, vyvést soubor, Shotcut návod, sub, třeba jo, subscribe, uložit. Jo, soubor se mi exportuje, za 2 minuty to bude hotový a mám tam tlačítko pro odběr. Tak to by byl návod pro dnešní den. Doufám, že vám pomohl, pokud jste hledali, jak přidat odběr do videa. Pokud ještě neodebíráte tento kanál, tak myslím, že tady za ten návod bych si to určitě zasloužil. Takže za to budu moc rád, když dáte odebírat, případně napíšete komentář, nebo to video budete sdílet lidem, kteří taky hledali podobný postup do videa. V příštím návodu
Vám popíšu další nastavení a možnosti tady toho programu. Tak nezapomeňte sledovat Čisté PC ve středu a v sobotu. Máme hotovo. A u příštího videa se budu těšit. Ahoj.